Má Petrušák stále ten Vyškov nebo ne? Jo, všechno tam má. Příprava na gumování. To je disko, nebo to není disko? To valí na paměť. Tak, koukneme se, co budeme sjíždět. Takový krásný vzoreček. To vypadá. Tady, ať to vypadá, tady jsou nás samolotky. Myslíš, že tam bude vidět? No, dobrý. Tak jdem. Voy a hacer